Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal v našem pořadu Harmonie s Ádou. Je to relativně nový pořad, ale věřím, že se z toho stane vaše stálice, protože jednu úžasnou stálici z duchovního nebe jsem si dneska pozval a to je Alex McKenzie. Těší mě, děkuji Ádo za pozvání. A musím říct, že právě náš pořad je určený k tomu, abyste měli dobrou náladu, abyste zapomněli na svoje starosti a abyste nalezli sami sebe. Alex, jak ty jsi nalezla sama sebe? Povídej. To je otázka. Takže já bych chtěla všechny tady přivítat. Děkuji, že tady dneska jsme. A na tvoji otázku, jak jsem nalezla sama sebe, to si myslím, že je celoživotní cesta, že to je něco, co člověk zřejmě asi jen tak neodhalí. Ale učíme se na té naší cestě poznávat, kdo jsme a poznávat, jak teda ten náš vnitřní svět, tak poznávat i ten vnější svět a tak jak si navigovat tím světem tak, aby jsme byli v co největším souladu sami se sebou. A pro mě takový rozhodující bylo před vlastně taková celoživotní, možná bych to nazvala i vášeň nebo zájem o psychologii, o realitu, o takové zkoumání, já jsem takový badatel, zkoumání toho, co je, co se vlastně děje v tom našem vesmíru. V rámci studování jak teda psychologie, tak různých nauk a například neurolingvistické programování, tak jsem pochopila, že spousta věcí je ovlivněno naší myslí a naše mysl má úžasnou schopnost ohýbat realitu, protože způsobem, jakým my vidíme ten svět, tak to je to, co vlastně my prožíváme sami vevnitř v té naší implicitní realitě. A to se potom odráží venku, v té explicitní realitě, jak říkal David Bohm, kvantový fyzik. A vlastně to spolupracuje, nebo můžeme říct tančí. A často to, co je venku, my nedokážeme ovlivnit, ale dokážeme ovlivnit to, co je u nás vevnitř. A pokud na to přijdeme a najdeme ten správný klíč, tak my dokážeme sami v sobě udělat až téměř v úvozovkách zázraky, otočit tím klíčem, otevřít určité dveře k tomu, že začneme prožívat opravdu trošku jinou realitu a lidé se léčí, uzdravují, já jsem se uzdravila, změnila jsem určitý úhel pohledu na svět, aby mi bylo líp. Člověk pak vyřeší třeba některé věci, najednou si změní život, ocitne se v jiných sférách příjemnějšího života například. Takže tato cesta mi byla odhalena, anebo mi bylo pomoženo těma zkušenostma a znalostma a v té další fázi především znalosti hypnoterapie. Mm-hmm. O čem jsme si předtím povídali, že? A teďko mi řekni ještě jednu věc. Ty jsi určitou dobu v podstatě nežila v České republice. No většinou života jsem nežila v České republice. A kde jsi teda žila? Protože řada lidí tvůj příběh nezná a vlastně ty máš i takový hezký pořad Mezi světy se to jmenuje, tady u Petra Wachlera a seš vlastně jako moderátorka toho pořadu, ještě společně s tvým kolegou. S Davidem, ano, jo. Tak prosím tě, když jsi odcházela z téhle republiky, co bylo za důvod, že jsi vlastně šla si studovat, nebo jak to vlastně bylo? Tak byla jsem velmi mladá v té době a bylo to takové nutkání nebo volání. Já si pamatuju, že jsem se tak jako kdyby zahleděla do dálky. A v jakém století jsme ještě, jestli bys mohla říct? Už to bylo, mě bylo tak jako teenager jsem byla. Přesně nevím, kolik mi bylo let. A byl socialismus tehdy, nebo? Ne, už to bylo po revoluci, ano. Po revoluci už to bylo, už ty možnosti toho cestování nějaké byly a mě v té době jsem si uvědomila, že jako kdybych cítila, že můj život je na rozcestí a viděla jsem, že teď si budu si muset vybrat, jakou cestou půjdu. A těch možností možná bylo víc, ale říkala jsem si, že teď je ta chvíle. Cítila jsem takovou jako kdyby vnitřní touhu, že něco musím udělat, nějakou životní změnu. A souhra náhod, neuvěřitelných synchronicit se odehrála takovým způsobem, že jsem si uvědomila, aha, když nevycestuju teď, tak už možná nevycestuju, protože teď nemám žádné závazky, teď mě tady nic nedrží, takže jdu do toho. A byla jsem ráda, protože v té naivitě v uvozovkách, když člověk odejde. A čistotě zároveň. V té čistotě, naivitě a takovém jakoby v tom bezstarostném
takovém tom mladistvém bezstarostném nastavení, protože my vlastně neznáme ještě ty různý úskalí a my neznáme ten život, aby jsme jako mohli počítat třeba s některými praktickými věcmi, tak to si myslím, že mělo tu výhodu, že jsem prostě si řekla, aha, následovala jsem už v té době, jsem si byla vědoma těch synchronicit, takže jsem následovala ty synchronicity a říkala jsem si, aha, takže vesmír mě tady navádí těmi kroky, abych odešla do zahraničí studovat, samozřejmě v první řadě studovat angličtinu a to, co bude dál, se uvidí. A vlastně studování toho jazyka mě zavedlo nejdřív do Anglie, a tam jsem, no a tím vlastně můj život začal v zahraničí a vlastně vrátila jsem se do Čech asi až před 4 lety, takže většinu života jsem prožila v zahraničí. A kde jsi získala takový nádherný jméno jako Mackenzie? Tak to jméno jsem převzala od mého manžela. Ano, výborně. A jeho rodina vlastně je z obou stran, jak od tatínka i od maminky, tak jsou to vlastně Skoti ze Skotska, skotské jméno a Mackenzie vlastně vychází, to je ten skotský klan a vychází z těch míst. Tak to je krásný. Znáš definici manžela? To nám řekni, Ádo, ty. Manžel je člověk, to mám z osobní zkušenosti, který ženě pomáhá překonávat problémy, do kterých by se nedostala, kdyby si ho nevzala. Tomu naprosto rozumím. A protože jak to bylo v tvém případě? Já jsem si uvědomila jednu zajímavou věc, že i s tím jménem, že to nejsou náhody, že se setkáváme, že jo, s těmi lidmi, se kterými se setkat máme. A s tím jménem já jsem přišla do jejich rodiny, cítila jsem, protože se věnuju i samozřejmě regresní hypnoterapii a tady těm věcem, tak já si pamatuju už od dětství některé ze svých minulých životů. A jsem si vědoma, že naše existence je víc než fyzické tělo. A když jsme se potkali, což je před mnoha lety, tak jsem si uvědomila, že ty duše se znají, naše duše se znají, že moje duše zná i jeho rodinu a i ten klan. A věděla jsem, že tím, že já přijmu jeho příjmení, tak přijímám část, jako kdyby, nechci říkat vyloženě karma, ale přijímám část té rodové energie, ke které jsem zřejmě v některých těch minulých životech patřila a teď přišel čas jim pomoct. A vždycky mi to tak přišlo, že jsem jim jako kdyby pomohla vyčistit určité karmické, možná nějaké uzly svou přítomností a tím vlastně, že jsem tam přišla jako kdyby čerstvý závan nějaké nové energie do toho komplexu té pradávné jako rodiny toho příběhu. A cítím, že to určitě bylo jako kdyby součást té mé cesty. To v každém případě. Je to zajímavé, že já jsem v roce 90 poprvé cestoval do Anglie autobusem. To ještě tehdy ty letadla takhle nelítaly pravidelně a jel jsem přes Dover, průliv, přes trajektem v noci a pak, když jsem přijel do Cambridge, tak tam byl pan profesor Uli Ahn, kterýho jsem znal, že v Čechách nás navštívil a seznámil s Neil Loxleym. To je taky tradiční anglické jméno, jako šlechtické jméno. A my jsme s nima pak spolu založili společný podnik a musím říct, že jsem přesně cítil, že jsme vnesli jakýsi vítr do té anglické, řekl bych, tradiční společnosti, která není moc otevřená ke změnám. A oni za ten výrobek, co jsme udělali, dostali 3krát cenu od královny v Buckinghamském paláci za technologický pokrok. Jo. A pak to uskutečnilo, my jsme tady v Čechách nikdy nic nedostali. A co ty jsi si vlastně jako přivezla z té Anglie jako určitou zkušenost, nebo dejme tomu osvícení, víš, já nerad používám slovo zkušenost, protože to je ta kuše, kterou nosíš, aby se tě druhý báli, ale bylo to jednoduchý vejít do nějaký té tradiční rodiny ve Skotsku? Takhle, já jsem s nima nežila ve Skotsku, to vůbec ne.
Já jsem cestovala různě po světě, za ta léta jsem žila na různých místech. Rodina mého manžela už nežije ve Skotsku, to byl jenom ten původní, oni už pak žili ten kmen takovej. v jiných zemích, nicméně pak žili v Jižní Africe, můj manžel je z Austrálie, takže tam už se to hodně pak promíchalo, ale my jsme společně žili v Dubaji, já jsem žila ve Spojených Arabských Emirátech 20 let, takže to je hodně mezinárodně propojené. A vlastně my jsme spolu v Anglii žili až pak jenom jako následně pár let. A prosím tě, když jsi teda šla studovat do toho, to bylo v Londýně nebo kde? Nebo v Liverpoolu. Liverpool. A pak jsem měla příležitost, tam jsem studovala, pak jsem studovala v Americe, pak jsem se přesunula do A obor Dubaje. byla psychologie? Já jsem toho studovala víc, ale moje nejoblíbenější byla moje poslední vysoká škola a já jsem měla ohromný štěstí studovat vědomí na psychologické fakultě v Americe, v Kalifornii, a já jsem vlastně vystudovala magistr vědomí a transformativních studií. A to byly jedny z nejšťastnějších let mého života, protože si vem, že jako badatel ty studuješ něco, co tě ohromně baví. A já si toho nesmírně vážím, že jsem takovou příležitost měla, protože potkala jsem ohromné množství lidí, dozvěděla jsem se fenomenální informace, jako kdyby člověk najednou byl v kontaktu se světem a v tématu, které je tvoje. Takže moje nejoblíbenější bezpodmínečně byly tyhle roky, kdy jsem měla příležitost studovat vědomí ze všech možných stran. Alex, to je neuvěřitelně zajímavé, protože nevím, jestli víš nebo nevíš, že Karlova univerzita roku 1348 byla založena z pohnutek založit duchovní univerzitu v srdci Evropy. Představ si, že by ti někdo nabídl možnost založit nový obor zkoumání vědomí na Karlově univerzitě. Co by si odpověděla? Tak asi samozřejmě přístup by byl i trošičku praktický, ale takhle, jak to říkáš, tak já bych byla nadšená, protože já jsem přesvědčená, že věda nového tisíciletí je vědomí. Je to oblast, které my sami pořádně nerozumíme. Je to oblast, do které dřív nebo později prostě vkročíme. Vede nás tam věda, zdravotnictví. Je to všechno, propojuje to vlastně všechny ty oblasti. A předpokládám to samé, ta moje vysoká škola, vlastně někdo musí začít. Takže takové jakoby kousky, které už se začínají studovat po světě, zjišťujeme, že je potřeba se do toho vrhnout víc. A já si myslím, že takovýhle obor by přinesl naší civilizaci ohromný posun, protože bychom zjistili, že například věda jako taková, ty vědní oblasti jsou propojené, nejsou oddělené. Hudba je propojená s matematikou, s geometrií, samozřejmě s fyzikou, s chemií, to všechno je propojené. S astronomií, s astrologií a tak dále. A to všechno je propojené a ta oddělenost, která možná začala Descartem nebo tím přístupem toho poznávání, vlastně začali jsme v nějaké úrovni, že to nejdřív oddělíme, aby jsme to pak mohli spojit, tak teď si myslím, že to asi spojujeme. No, já si myslím, že právě úžasná je ta ženská energie, která touží po spolupráci, víš. Muži ty soupeří, to jsou ty turnaje a ženy očekávají na vítěze. Tak já myslím, že ten starý model vlastně nějakým způsobem končí, protože víš, kam to ty muži dotáhli v tom světě. A teď vlastně ženy to mají zachránit, že jo? Já si myslím, a dokonce, jestli to nebyl i Dalaj Lama, který prohlásil před pár lety, vím, že kamarádka někde ho viděla ve světě a vím, že se o tom pak i zmínil, že to obrození toho vědomí vlastně bude vycházet z těch žen, které začnou jako kdyby, nechci říkat vládnout, to vůbec ne, ale jako kdyby pomáhat navigovat tu naši společnost a naši civilizaci, protože to ženství tady bylo potlačeno. Ano. A říkal mi jeden léčitel před několika lety, že to, co my si myslíme, že je ženství, tak to ženství vlastně není, ano. Protože naše podstata nebo naše chápání ženství byla ovlivněná tisícilety patriarchátu. A předtím zřejmě byl matriarchát. Oni ty síly nebo ten přirozený proud ve vesmíru je, že to jde nejdřív jedním směrem, pak to jde dalším směrem třeba, než se to vyrovná. A já si myslím, že
teď jsme ve fázi, kdy jsme si jakoby prošli ten extrémní patriarchát a teď se to vrací a protože předtím zřejmě byl matriarchát a můžeme předpokládat, že taky klidně mohl být extrémní, proto se to vyhouplo do toho extrémního patriarchátu, tak já doufám, že teď docházíme do toho bodu harmonie, kdy se z těch extrémů to stáhne do té podstaty toho, o čem to doopravdy je. A já to potom vidím ve své práci, s práci s vědomím, z různých úhlů té práce, že dokonce i to, já mám mystické zážitky, které mi potvrdily to, že to, co my vnímáme, že je ta ženská energie, není to, co my známe, ale odvíjí se to před náma z pozice neznámého. A řekli mi specificky, odvine se to před tebou, důvěřuj procesu, protože když to postavíš na něčem, co je známé, tak pamatuj, opakuješ ten samý vzorec, který nefungoval. Takže dej tomu příležitost, ať se to před tebou otevře jako poupě, růže, až přijde ten správný čas a ty budeš znát své kroky. Takže to nové ženství, které se probouzí a zároveň samozřejmě i s tím vychází to nové mužství. A my to vidíme po celém světě, protože sleduju samozřejmě lidi, co se to tím zabývají po celém světě, je to hodně podobný, tak začínáme žít trošičku jiný způsob uvědomění, jiný přístup k životu, právě možná z pozice toho nového mužství, nového ženství. A dnešní děti, že jo, tak to reprezentují taky. No, když se vezmeš tradiční církve, tak určitě mají všechno postavené na celibátu, že jo. Dodržují celibát, jenom prosím nelíbat, ale jmenuje se to náboženství a to přece s mužstvím vůbec nesouvisí. Nábo, nebe a žena. A musím říct, že jako prostě nedávno jsem měl sen, kde jsem viděl v katolickém kostele papežku, nově inaugurovanou, neboli zvolenou. A byl to velice velký mystický zážitek, je to tak 2 měsíce, už jsem o tom i povídal někde, ale musím ti říct jednu důležitou věc. Vlastně žena má tu důležitou vlastnost, že jí pracují obě hemisféry stejně. No. Existoval tady vlastně pan Matějček, český vlastně psychiatr, který se zabýval vlastně dětskou psychiatrií, což je velice, bych řekl, v dnešní době se jich potřebuje aspoň 10 naklonovat, protože jako ty mladí lidé obtížně zvládají tuhle civilizaci. A on vlastně tam popisoval v té knize dyslexie, protože jsem byl dyslektik jako dítě, tak jak měřil ty hemisféry pomocí hluchátek neboli sluchátek, kde pouštěl ruchový, jestli foniatrický vyšetření. Do jednoho ucha ti pouštějí pípání a druhým klíčem musíš to stíhat. A když to přehluší jiný zvuk, tak vlastně v tu chvíli se ví, jak je která hemisféra dominantní. A zjistilo se, že my západní muži máme tuhletu názorovou hemisféru dominantní a tu ženskou máme vlastně takovou pokulhávající trošku. A když přijel do Japonska na kongres, tak tam dal japonského profesora a ten to měl obráceně. Oni mají Japonci dominantní tu ženskou obrazovou hemisféru, intuitivní, a nemají zase tu rozumovou, tu názorovou. A tak se vlastně zjistilo, že tak, jak je země koule kulatá, tak na jedné polovině žijou muži, kteří mají dominantní pravou a druhý, kteří mají dominantní levou. Ale ženy, když měřil ženy, tak napříč všema profesema a náboženským vyznáním a barvy pleti a všeho, tak mají rovnováze obě hemisféry. A to je určitý závdavek pro to, aby ženy dokázaly s láskou nám mužům vysvětlit, že nejde o soupeření, že nejde o to být lepší než ti druzí a tam ti za to můžou, to oni jsou ty zlí. Ale že vlastně teďkon se musíme, když už je nás tolik na zemi, naučit žít tak, aby jsme žili v harmonii. A k tomu, to, co ty si studovala, může obrovsky pomoct. Ty děláš jak ty individuální terapie, ne? Tak děláš i jakýsi, máš svoji školu? Já se věnuju více věcem a já bych tady možná ještě podotkla k tomu ženskému, mužskému, protože mě u toho samozřejmě napadlo spousta věcí. Ano. Jak o tom mluvíš, tak já to pak vidím třeba v hermetických principech, které se studenty taky probíráme a vlastně jeden z těch hermetických principů je 7. rod pohlaví nebo jakoby gender, nebo ano. Říkáme tomu rod. A ten vlastně připomíná, že ta ženská energie je i ženská, i mužská v každém z nás.
A záleží na každém z nás, aby jsme si je vybalancovali. A to jsou ty 2 mozkové hemisféry například. A v momentě, kdy si je každý jedinec vybalancuje, tak dochází k takovému, některé mystické texty to nazývaly posvátný svazek nebo posvátné manželství. Zlatý grál, ono se to jmenuje. Například. A to je jeden z úhlů pohledu, co to znamená, je právě ta harmonie v nás samý, kdy se tyhle ty 2 energie a ty dvě strany mozku a zároveň ty další věci zharmonizují a člověk může pak fungovat z bodu 3., což je ten vyšší princip. A mně se moc líbilo někteří mystikové, kteří se tomu věnují a jakoby hledají ty synchronicity v těch starých textech, tak vlastně upozorňují, že ta trojice, svatá trojice, Otec, Syn a Duch svatý. Což je ženský aspekt. Ten Duch svatý musí být ženský aspekt, ano. Protože bez něho by nebylo to tvoření. Tak jenom připomínám k tomu, jak jsi říkal ta papežka, že to bylo pro tebe velmi významný, tak je to vlastně návrat toho ženského aspektu do té hluboké duchovnosti, kde vlastně se to stýká do toho trouhelníku těch 3 bodů té vyváženosti. A myslím si, že tam i najdeme odpověď díky vyváženosti těch prvků k tomu, že se posouváme nad tu tradiční dualitu nebo polaritu, protože začínáme chápat, že ta polarita, dualita se musí zharmonizovat, vybalancovat, aby jsme z toho mohli vytvořit harmonii, že nemůže jeden prvek zůstat dominantní, protože to potom následně, buď vědomě nebo nevědomě, aktivuje tu druhou část. Musí se najít právě ta harmonie, která vychází často z toho trojúhelníku. To je krásný, co říkáš. Mně se vybavuje citát z Komenského, že protivy, myslel tím protiklady ve staročeštině, tu nejsou proto, aby se vzájemně potírali, ale aby se sjednotili. A to je přesně, to je co tak nás krásný. ten ženský princip učí. Připomíná nám to sjednocení, protože ženy tím, že musí mít to sjednocení od přírody, že jo, kvůli dětem a tak dále, k tomu rodinnému založení, kdežto ten muž měl jiný záměr, takže má trošku jiné nastavení, ale to propojení těch 2 principů je přesně ta harmonie, to propojení, ne, že budou bojovat jeden proti druhému, ale že se spojí do jednoty. Ano. A to je, si myslím, to, co nás ta nadcházející doba učí, ukazuje nám, vcházíme do období, který neznáme, je to takový krok do neznáma, přesně jak mě to vyšší vědomí upozornilo, nech to před sebou rozvinout jako to poupě, ono se ti to ukáže. Právě ta něžnost a očekávání je důležitá věc, protože nejdou přeskočit vývojové stupně, že jo? Ano. A sama víš, že vlastně v rámci hyperfyziky seš individuálně vedena tím, který ví vše. A v jednoho dne se musel ten hlas v tvým srdci objevit. A zpravidla to není jakoby snadná záležitost, zachytit ten jemný hlas. Já ti něco řeknu, je to asi tak rok, jsem procházela takovým těžkým obdobím a samozřejmě díky těm modalitám a všemu, co znám, tak jsem se především obracela dovnitř, snažila jsem se tam najít nějakou harmonii a klid. A právě v tom klidu jsem si uvědomila, že slyším svou duši. Intuice i naše duše a takové ty důležité aspekty nás samých nejsou hlasité. Oni vychází z toho ticha a šeptají. A šeptají teninkým hláskem, který tam někde vzadu člověk může zachytit a ví, aha, tohle to je hlas mé duše. Aha, tohle to je hlas mé intuice. A Alexi, jako muž se zeptám hloupě, jo, trošku, protože já to mám tak, že řeč, kterou mluvíme, tak ji používám i vevnitř. Když mě něco napadne, tak si to jako pak to zapisuju a tak. Ale je tam určitá část, která je beze slov. Myslím si, že je v mý vnitřním světě mnohem větší. Ta nevyslovená, ta část, která nejde popsat. Já to vidím jako obrazy, víš. Máte to vy ženy taky? Já si myslím, že tady záleží potom na tom nastavení té ženy. Všimla jsem si, protože jako hypnoterapeut jsem pracovala právě v Dubaji, v oblasti toho středního východu, kde ti mý klienti byli lidé z celého světa a to mě ohromně obohatilo a posunulo, protože jsem si uvědomila, že
když některé věci přichází člověku z Austrálie, z Japonska, z Ázie, z Ameriky, z Afriky a všichni jsme lidi a všichni fungujeme úplně stejně. Akorát každý máme třeba jiné dětství, že jo, jinou výchovu. Ale všimla jsem si, že jsou určité rozdíly, že jo, ženy a muži. A právě jsem si všimla, že i to nastavení, to vzdělání třeba v tom západním světě je specificky nasměrované. A je tam převážně to mužské vidění světa. A takže pak záleží třeba na těch ženách. Některé to mají hodně aktivní jako muži specifickým způsobem, jiné ženy zase hodně třeba jako hodně mluví, takže i ten vnitřní svět je hodně třeba obarvený tím, že ženy mají samozřejmě tendence víc hovořit, jiné to zase mají jinak. Nicméně jsou tady aspekty, které si myslím, že se všichni musíme učit. A možná bych to nenazvala jako mužský nebo ženský, přestože tady v Čechách to Yin a yang, že je lepší, vhodnější označení? Možná asi ano, protože tady v Čechách jsem si všimla, že muži třeba za stolik nemluví jako ženy, takže ten jejich vnitřní svět se může zdát třeba, že je chudší? Možná, jo. Teď jsem si vybavila takové video, možná, že jsi to viděl, kdysi dávno bylo jakoby ukázka mozek ženy a mozek muže, jak ten muž tam měl jenom tu prázdnou krabici. A on si tam jenom jako hověl v té prázdnotě té krabice a ta žena tam měla to propojení všeho a prostě ten chaos a ona přesně věděla, kde co je. Tak jestli myslíš tohle, že je odrazem třeba našeho vnitřního světa, pro některý možná, jo. No, víš, ono, jako, že já jsem tak trochu profesionální pozorovatel, protože když sleduješ vesmír, tak nejsme ti, kteří do toho zasahujeme, jako hvězdopozorovatele a ne hvězdopravci, to už je pak něco jiného. A je jasný, že ve chvíli, kdy se objeví rýmička nebo kašlíček, tak pro muže je to likvidační. Ten okamžitě zaleze si prostě do svého brlohu, přikryje si deku přes hlavu a nevylejzá ze svý komůrky. To bych taky řekla, že je kulturní, že lidi to mají různě po celém světě. No, ale já vidím u manželky, že když se jí stane, že začne mít trošku pokašlávání, rýmička, začne teplota první, tak ještě rychle běží na nákup. Potom ještě běží rychle vyzvednout vnoučata nebo děti z kroužku. Pak uvaří na celý týden dopředu a pak teprve lehne. A z toho je vidět, že vlastně infekci neroznášejí vůbec muži, ale ženy, takže zase je určitý podíl ženské energie na tom, že existuje pandemie. Jako jo. Jo, tak a to znamená, můžeme se na to podívat, že ten vir nebo to, co vlastně roznáší tu nemoc, tak je vlastně obalené tou krásnou ženskou energií a že je to vlastně pečující. A je to v podstatě pak pečují všichni o všechny. A je to strašně zajímavé, že já to cítím, že skutečně, když někdy prostě ochořím vzácně, tak mě klesne energie do záporných hodnot a snažím se, aby mě nikdo neviděl a prostě si zalezu do svýho brlohu. A musím říct, že vlastně jako skutečně ty ženy, to obdivuju, že prostě moje žena ve chvíli, kdy onemocní, tak zvýší svůj výkon, přestože jí není dobře, na úplně neskutečný, řekl bych, plán zvládne na 400%. Jako jo. To je kulturní. Jak je to možný? To je pud sebezáchovy, nebo kde se to bere? Nemají ženy naopak větší přístup k té energii kosmické, kde to může vzít? Jo? Já si myslím, že je to hodně individuální a hodně kulturní a vzhledem k tomu, že jsem viděla, jak se žije v různých místech na této planetě. Že to je jenom u nás v Čechách teda? Já bych si myslela, že i u nás v Čechách je to taky různě. Jenom mně přijde, že je to určitá tendence, kterou ty vidíš a možná s tou tendencí bude rezonovat víc lidí. Já osobně si myslím, že je to o tom nastavení toho člověka. Slyšela jsi o tom, že v Čechách jsou nejkrásnější ženy, nejpraktičtější a vlastně, víš, je to neuvěřitelně zajímavý, protože ta ženská energie není jenom mateřství, jo, jako že jsou opečovávatelky, ale zároveň si myslím, že ženy v Čechách, na rozdíl od zahraničních komunit, jsou mnohem svobodnější. Máš to taky tak? Vzhledem k tomu, že jsem opravdu žila mnoho let v mezinárodní společnosti. To mě právě zajímá to srovnání. A třeba u některých přátel, já jsem si pak uvědomila, že třeba moje letitá kamarádka, když mi po letech řekla, že se narodila v Pákistánu
Já jsem byla překvapená, protože mě ani jako nikdy nenapadlo si ji vlastně zeptat, odkud je, protože Pochází. to je bezpředmětný. Když žijete v zemi, kde ani jste se nenarodili, žijete v mezinárodní komunitě, tak vás vlastně jako kdyby už v nějaké fázi nepřijde třeba řeč na to, odkud, nebo odkud si vyšel, nebo kde se narodil. No samozřejmě vyrostla jinde. Ale mě překvapilo, že jak se jako člověk zblíží a hledá ty podobnosti na bázi něčeho jiného. A přišlo mi to fascinující žít v mezinárodní komunitě tady z toho důvodu, že každý to měl tak trošku jinak. A člověk se pak přizpůsobí a jako kdyby respektuje. Aha, tak ty to máš takhle, respektuju, ty to máš takhle a ty to máš takhle. A možná, že to pak i pomůže, že ten člověk si vezme kousek z každého. A to si pak spojí tak, aby ten jeho život byl možná víc přínosný nebo šťastnější. Ale tvoje otázka, na co že se to zeptal? No, ptal jsem se, když srovnáš vlastně, jestli ty ženy tady nemají lepší podmínky k tomu osobnímu růstu než v jiných zemích. To zase záleží, jakýmu růstu a který, co a jak, že je to hodně specifický. Samozřejmě třeba v těch arabských zemích, já jsem byla v Dubaji od roku 2000 a to byla taková doba vlastně velkých změn v těch arabských státech a bylo zajímavé jako kdyby sledovat ženy, které byly třeba vzdělané v zahraničí, třeba v těch amerických školách nebo v těch anglických školách a ženy, které byly vzdělané v těch arabských zemích. Teď záleželo na tom nastavení té rodiny. Tak mě jakoby zaujalo, že některé měli tu svobodu velikou a tím, že vlastně získali tu svobodu, tak to šlo možná až pak do extrému. Některé naopak byly pořád jako kdyby v tom ohraničení těch tradic třeba, nebo té kultury, nebo toho specifického myšlení. A každý tu svobodu si myslím vnímá po svým a vnímá to na základě třeba svých hodnot. A ty hodnoty jsou různé po celém světě samozřejmě. A ty životní potřeby jsou různé po celém světě. A každá ta kultura má své pro i proti. A myslím si, že v těch evropských zemích ty ženy mají jakoby příležitost, že mají možnost si najít sami sebe, když to takhle nazvu. Jít na cestu toho hledání sebe sama. Ale myslím si, že už celý ten svět se teďkon, nebo v některých zemích, nebo převážně, co jsem jakoby zažila, že mají do určité míry tu možnost hledat sami sebe. Já když jsem se vlastně nějak dozvěděl o tom, že vlastně, jak víš, začala éra uprchlíků do Evropy z Afriky a řada těch zemí v Africe ku podivu není křesťanská, ale je muslimská. A v Anglii byl sociolog, který řekl, že vlastně je to konec tradičního islámu. Protože ty ženy si zvyknou v západním světě na určitou formu rovnoprávnosti mezi mužem a ženou a že až se budou vracet do svých původních zemí, že vlastně přinesou ten prvek rovnoprávnosti. Myslíš si, že to je možný? Pokud vás náš obsah baví a chcete přímo ovlivňovat budoucnost tohoto kanálu, získat prémiový obsah bez reklam a videa v plné délce, zveme vás na náš kanál na herohero.co/tajemství a smysl života. Odkaz najdete v popisu videa. Děkujeme, že jste s námi a za vaši podporu.